Dobrovolní hasiči v Plotištích nad Labem se vrací do své staronové hasičské zbrojnice. Ta během několika měsíců procházela kompletní rekonstrukcí. Já myslím, že město věnuje dostatek prostředků na vybavení sboru dobrovolných hasičů. Je toho tady důkazem ta požární zbrojnice v Plotištích. Je to, tuším, 7. sbor na území města, který zde bude fungovat a bude mít odpovídající zázemí. Myslím, že je potřeba taky tady dát asi nějaký dopravní automobil nebo eventuálně cisternu. Jinak samozřejmě toto zařízení je zařízení, které slouží pro ochranu obyvatelstva zároveň, a dobrovolní hasiči, ty jsou právě ti nejlepší a ty, který sežené město, magistrát pro ochranu obyvatelstva, kdykoliv prostě do 24 hodin je má, prostě můžou fungovat. Takže ochrana obyvatelstva je dneska v této době, kdy nám řádí covid, tak je to prostě to první, co potřebujeme. Takže dostatek kvalitních lidí. My jsme v podstatě ve statusu požární hlídky, což znamená, že nejsme ve výjezdu jako takovém. Tři naši jakoby členové vlastně pomáhají SDH Plácky ve výjezdu a vlastně oni mají, jsou ve trojkách, takže musí být do 10 minut venku. Jinak naše další členská základna se teďka, jak jsem poznamenal, již trochu omladila a v současné době je nás asi 23. Rozsáhlá rekonstrukce byla zahájena na podzim loňského roku a dokončena byla o 9 měsíců později. Rekonstrukce požární zbrojnice v Plotištích stála 6,4 milionů korun, včetně DPH.